Nyní se dostáváme k vysvětlení pravidla SWAP 2. Předpokladem k pochopení pravidlu SWAP 2 je umět pravidlo SWAP 1. SWAP 1 bylo vymyšleno z toho důvodu, aby se vyrovnala hra obou soupeřů. Nicméně po několika letech hraní se ukázalo, že se na tento systém SWAP dá vyzrát pomocí naučených schémat, z nichž jedno je vidět právě zde. Toto schéma si někteří a obdobné schémata si hráči připraví s tím, že je umí poměrně velmi rychle zahrát za obě dvě barvy, jak za křížky, tak za kolečka, a protihráč nemá prakticky žádnou šanci v časovém limitu na tohle nějakým způsobem reagovat a velmi rychle prohrává. Z toho důvodu teda vznikla varianta SWAP 2, která vychází z varianty SWAP. SWAP teda znamená, že hráč číslo 1 položí první 3 tahy. Křížek, kolečko, křížek. V této chvíli ve variantě SWAP má protihráč, čili hráč číslo 2, možnost si vybrat, jestli bude hrát za křížky nebo za kolečka. Novinkou právě tou variantou SWAP 2 je navíc možnost, že protihráč, čili hráč číslo 2, si může vybrat i variantu třetí, a to, že může nakreslit další křížek a kolečko. Čehož protihráč využívá a jeho cílem bude pomocí těchto dvou tahů vyrovnat tento nerovný nebo toto nerovné zahájení z jeho pohledu. Zde vidíte teda položení nebo nakreslení dalších dvou symbolů, křížek a kolečko, čili máme prvních 5 tahů. A nyní právě zase to SWAP 2 pokračuje v tom, že se hra vrací zpátky k hráči číslo 1, který má teď možnost volby, jestli křížky nebo kolečka, a tato volba už je definitivní a v této hře se bude pokračovat až do konce.